To, to asi ne. To byste se shodil, to ne. To ne. A k synku, synku třeba. A to umíte, ne? Jo. No. Já se to aspoň odkrokuju. Ach, synku, synku, domalý jsi. Ach, synku, synku, domalý jsi. Tatíček se ptá, oralý jsi. Tatíček se ptá, oralý jsi. Došel jsem k názoru, že neumíte zpívat bez bicích. A pak by to vypadalo oslovsky v té soutěži, takže já za sebe musím říct ne. To fakt už vždyť se dal jenom teraz dvakrát Španěl Svaldová. Vy jako docela pěkně zpíváte, jo? Vy jste muzikální a jste nadaný, ale ten zbytek, ten balast, co jste k tomu přioperoval, je pro mě variete. Takže já ne. Já už tady mnoho nenadělám, no. Hele, ale pozor. To by se to líbilo. Je fakt, počkej, líbilo moment, na druhou stranu. My jsme s nikým takhle dlouho jako s váma se nebavili. Jste fenomén, bylo to příšerný, ale já měním své rozhodnutí a říkám ano, protože stejně vyletíte v příštím kole. Ps, ps. Ne, já dobrý. Říkám ano, Petra tu rozhodne. Když jste říkali, šoupnete nějakou flašku, ne? Mě to pobavilo. Já myslím, že to pobaví i lidi. Já řeknu ano, tak. Postupujete do dalšího kola, gratulujeme vám. Jakože hotové? Jo. Super. Jdete jít.